No, jo. Mělo by to být na pongu, je to taková černá krabička, velká jak dvě ruce. S hodně dírama. Cože? Moment, Falko. Na pongu je tam? Jo, tak tu, tak ji trochu opucuji a ve mně jenom dom goknu. Já pak někdy před 8 hodinou, nejpozději, no tak o 7:30 počítám, že se pro ňu stavím. Večer. Já? To je vše. Dobrý, dík, dár. Tak, invite tebe. Jenomže, vole, to bych musel vědět, kde. To já už nevím. Kde tě tak jako zeženu, vole? Co? Jsi jako online, to chápu, ale kde tě, vole, invite? Ale kde tě nandu v tým? Přátelích, kde se to dělalo? Očko, vole, ale očko je jaká ikona dole uprostřed? Jo, tady, vole, a to jo. Tak. Ty už jsi tu. Ty jsi jako u mě, jo. Jo, osadu. No tam mě to teda neposílá, abych ti pravdu řekl. Can you tell about like place work order? Start work order. No. Good. Good. A teď to někde odevzdat. Tady u oslíka. No, good. The dark times will pass. Jo, Don't stay shut. že ty mě můžeš tam enchantit, disenchantit si, jo? Už jsem to zjistil, akorát to nejde na epiky. Nebo... Hele, potom já jsem tady začal vyrábět takový ty epický sračky. Fracture Temporat Crystal. Tak to mám vyrábět z toho, jo? Okay. Koho co? Počkej, ale někde si... Jo, já mám tady... Nevím. Aha, a co s tím pak budu dělat, s tím až... Tak. Dobrý, tak já na to zatím seru. Aha, pole. On mi bude chytat ryby? On mi bude chytat ryby, jo? Daily questy seru, vole. Tak. Co teď teda, soudruh? Já mám questy. Jo, first leatherworking order, co si, vole. Takže leatherworkera, ten byl kde, vole? Jsme to tady byli, že? Ten byl tady. Ona. Tady. Aha, hodiny, takže někdo něco dělá, dobrý.
No. Můžem. Jestli máme ten level a tak, víš, jako. Já už level mám vlastně, že? Vlastně. Máš. Odsvajte to. Interdungidan. Ne, vole, to Vovko je takový kurva. Sám bych nezjistil třeba, co se má přesně jako dělat, víš, že je to zbytečně složitě popsaný, bych řekl. Iron Dogs. Takže jdu asi, jo. Už je. Se to moc nebojí. Dostávám kouš čas. Vůbec nevím, kde mám jít dva. Asi byl tam ten s tím vlaječkou, ne? To obíhal ten šaman? Ne. Tam on běžel jako. Asi to tady mám vyčistit, ne? Ten prostředek.
Jdu na něj, ne? Asi. No to otočím. Co bude dělat? Tam něco si vole vpravo. Vím, kde včílev. Už jde. Blackhand will have our hide if we show up empty-handed. Sodash, do not question my authority. This isn't just any Gron. This is Skullok, son of Gruul. The blood of a champion courses through his veins. Rybky pod sebe jebe, vole, či co? To jsou řipky, vole. Aha. Ten toho druida. On nedělá nic, on akorát dělá mílí. Mám ho brát? Asi jo, že? Aha, tam já asi nendu, jo? Pičo. Aha. Jsem to pochopil, jako bylo. Aha, na mounta. To jako pochopil trochu. Bůfať, bůfať, jo, si to znamená on ta. Tak.
Oživit, oživit, chci oživit. A co? Že co? He's out of ammunition! I'm reloading! I'm reloading! Ah, forget it. He'll never make it past the track. Back off, carry off, front and center! There's a new need for you to terrorize. Right away, Captain. You will burn! My pleasure! Ha! Ditto! Ooh, is there killing to be done? Let me at him. Nedostává mi ten nějak, možná, nebo jo? Co? Že co? Čo zvolá? Přeběhl, viděl jsi to? Tu zítku zvolá.
Čím nepřijám, čím. Běžel. Moc. Asi boss, že? Vždycky vzpomenu Alexu, ale základní pravidlo otočit sráče. Musím bude otvírat nějaký klícky, ne? Kam letěl? Já si tam klícko netočil. Why on last, co? Tam píše. Jdem poslední. A Gradov, vole. Co? How dare you march into my docks and so brazenly set foot on my ship? Nothing will stop the Iron Horde, least of all you. Enjoy your death, weaklings. Zogash, man the machine turret. Aye, aye, sir. Zeskočil z kanónu tady ten. Říkám, že tady nebyl a kanón přestal střílet. Může kopnout do vody, že? Když budu stát na kopu. Ramena.
Co, jdeš něco řešit, nebo co? Co? Tak, mám nějakou poštu. Rádiu musím. Jo, takže nemusím vůbec lootovat. Ale nek mi přišel pěkně. Aha. Vymyslí kam. Podívej, kde máme. Já tady jako nemám žádný. Tím novým území teda akorát. Tam jich je hodně na odevzdání. Dobrá. Beastvač? Beastvač? Okay. Beastvač. No tam budu muset chytit nějakého prodavača a poprodávat věci zase. Hele, prosím tě. Toto mám already known, to můžu vyhodit, že? Toto, to samý. Vím. Tak, a pak mi přišlo ještě toto. Ten back. Je na hovno. No jasně. Dobrý. Pokud tady bude prodavač, tak... Stav tého. Henteo. Ty už jsi tady jako, jo? Mám jít za tebou jako? Je bonus quest. Vejce? Hydra egg broken. Jasně. Cože? Tam byl. Velký, myslíš? Tady ten? Aha, tak toho tady nemám, ani nevidím. Co ty vajíčka? Korára.
Co si mi revár, co si přišlo. Takže vajíčka už nemusím. A kde jsi šel, jo? Okay. Vidím ho už dálky. Jako mrkev, jo? Dobrý, stihl jsem prchnout. Já to vemu zleva, tak to můžeš vzít zprava. Vole, dva, co jsou červený kvězdy ten. Škvičky, co z toho. Aha, begin quest tím začíná. Tak jsem to jako juzl. Mi to nechodí celou druhu. Pěti, berserkem zruším tady. Aha, ty už toto. Tady už nic nemám já dělat. Jdeme dělej. Proč mě se teďka bugla myšlenci? No, celá se roztočila. Nechci vás tady nabírat, když můžu. Rychlá akce teď, pardon, no tak to nebude rychlá akce. Co máš? Je to možné, už zas. Aha, to bylo tím Dungem, ty vole. To bylo zase. Tak. Tady se má něco dít. Zabíjet tady ty sráče. Já je naberu všechny tady. Ok, já je tady jakože poberu. No, bych si neměl úplně nejvíc srdce. Ježíš, to jsou ostřelci. A ne, ne. To není dobré, ta chvole, co jsem teď provedl. Jako. A nechci umít, už jsem umřel. Takže jak je to v básnicích, potkáme se teda v tým. Jo, ne. Jak tím měl dělat stroje, nevím. Ne. Bo jak se tomu říká, vole, jak ten fotr šel učit, vole, sejdeme se na hřbitově. Tak. Tady kombat, vole. Že buchla u mě hříbej, vole. Takže. Já jako co teď? Vůbec nevím, jsem ztracen, totálně ztracen, nevím, co mám dělat. Pět going bushroads taken, vole. Muchomurky, vole. Já žádný nevidím.
Jo, tyhle, vole. Fasuka, kot. Červě. No, mám jasný. Ta hřbitova byla, vole, hřbitova byla dlouhá. Done. No a ještě ne, vole, ještě musím popovídat tady s frajerem, vole, chvíli. Vlčky zase ruce, nový výdrž, prťka. Jo, ty jsou zase lepší, vole. Tady dostávám furt nový ruce, už vole asi patery dnes. Tak. Můžeš. Aha, už tady konáš. 1/3. Z té tvé to taky lutnu. Ja. Tak, odevzdat ti tady. Nende to, kecá. On zmizel už. OK. Zmizl. Potíš si tam jak vole pérko a stejně nic. Hele, boss. Na něj hned podívat, i hned. To bude asi nějaká chimérka, ne? No ty vole, to je zase kšeft s tebou někde, vole, chodit, kurva. Než se tam dohrabu, vole. O. Je. Co je špatně, vole. Nevím, kde jsou zase, vole. Lederové boty. Jsi dobrý, počky. Tohle musím obut. Já, jsou horší o jedno. Vole, nasaď mě na to taky, kurva. Dele. To bych měl, vole, hned u rybářů repku, vole. No, to vidím. To vidím, jo. A jí zle, vole, na tebe, já tak mám čas, jo. Ah, jo.
Co? Tady někde jdu, ale mám pocit, že je to tady někde nahoře, takže... Jo, jde to tu nahoře. Tady v zeleném údolí. Jo, po mně jak po... Ty vole, tak trošku omylem rýr. Ale já to tady první vyčistím, jak jsi na tom? Vole, já jsem tady ve vodě jak chuj, můžeš střílet. Ale nebolí to. Každý stůl, jo. Až si už ho proběhnu. Jo. To nebo. Seru na něj. Nic mi nedělá. Šel na mílí a tak mi napsal imun na ten bílej obyčejný. Zajímavý byla. Chutku zajímavý. Má jak si hodně APček. Skamenělej strom. Aciu, toj, tollbox, vole. Co to je zas? Jsem to juzl. Ty vole. Zas tam je boss, velký darárek. Počkej, tady ještě jeden. Kdy je Alík, vole? Dvou, vole. Na vrchu? Zdar si nové. Jaký flisačí tady byl. Máca. Dvouruční máca, čověče. Nevypadá vyrůzle. Kam se mi dala tady? 36, 537, to je lepší, čověče. Šance smash enemy and ten 8 yardů damage. Taky lávečko umí dávat. Zabavuje se. Cože? Ty vole, dobře ty. Jo, takhle. Kaž. Ty vole, to je žalud. Taková krásná zbraň. Sradila. Ježišmarja, vole. To jsou ti tí, vole. Jsou ty gnomí, vole, čejpry, vole. To já nemám rád, vole. Tady je co si, aha, ten ancien. Třináct děsta, hustý, vole. Má se něco sbírat, kdybys, jo. Už to vidím. Plus asi zabíjet tady ty malý šmejdy, vole.
Cože? Připsalo se mi to. Mě je furt tak nějak stejně, no. Co tady ti malí smraďoši? Vzít se mi vzal, ale nic nedělají. Bo. Aha, padají z nich ty. Ach jo. Já... 45. Tady lutnu bude taky pade, ne? Tady jdeme na druhé straně. Mám 59. 4. Budík, víš, na 4. Co je? Nemám, ještě 3 rostlinky. Dobrý, ty jsi šel po těch velkých totiž, aha. No právě, vole, já tady kokot. Já už to mám. Tady už nemám dělat nic.
Ještě zaštrekat mě, bo oni dva na oběd. Do prdelky. Tak. Co? Odevzdávači a mě nedal žádný quest, jo? Asi. A. A dostal jsem dalšího kutka. Jo, vole, těch bude za chvíli, co? To není moc vzácný získávat tady ty. No jasně no. Mám level. Enchanted Fury Fire, vole. Beer Fury Fire, počkej, ano. Cooldown and deal 100% zvýšená damage. Pecka. Čím letíme? Litákem? Jo. No, já si jdu nachystat věci na squash, ne? To bude chvíli letět. Zařví, až doletíme, jo? Tak. Stage 1, co to zase je, vole? The Confrontation. No já tady taky nemám jako nic. Mám tady cosi. Strike, cosi mám, cosi trefit někde, vole. Scénario, vole. Stage 1 mi to píše. Tady mám strajknout tady s tímhle typkem tady, co si. Let's go. Myslíš, že ti to můžu shérnout? Nemůžu. Aha. To je možná quest Gorgoroth.
Spadá to pod sekci Gorgrut. Co jsem zařval? Když jsem to postaral, jsem to měl řezat po jednom, ne vole, s výpem. Cože? Tak. Tam asi probíhá nějaká stage 2, vole, zatím. Jo. A to vypustilo takový hovor. Masa. Ty vole, to tady celkem čistilo. To je borec, vole. To máš bugli? Se do těch bojů asi neměl moc pouštět, ne? No. Koukám, vole. Piče. Nežerou, vole. Tři, čtyři. Vole do fajtu asi vole to je celkem kruté. Vole.
foolish of me to trust Brack with something so valuable. It's a shame that you're too late to stop me. So final stage. And I will allow you to escape with your lives. We will never surrender to you, champion. Now is the time. Use the artifact. So be it. Iron Horde, advance! Complete it, well. Jo, já můžu letět do Řítího, co teda? Já jdu. Je lítá, kdo nevím, kde je. Ten je tady někde zarovený, no. Letím do Beast Watch, do Beast Watch, jo? Potom, jdu si ještě dochystat ten squash. Oh.
Jak si na tom? Prioritně dávám quest. Nevím, co si měl tady nějaký achievement. No. Tím jsem to zřejmě dodělal. Měl bych se přesunout tady, jelikož už nikde nic nemám. Over. Your defenses are shattered. We have won this battle, but without the artifact, we have far to go. Let us rally back at your garrison, Commander. We must plan our next course of attack. No. Tady jak jsou, jo? Hej, tady jsou jakýsi vole to, že bych je měl zabíjet. Červení a... A tak já jdu zabíjet asi. Ale ono mi to zatím nic nedává, já jsem zatím... Jo, tam. Jo, co si už toto. Tak kde si flákačí? Odeš sem. Co? No, já tě nevidím. Už. Sedlomeno 25.
celkem klidní sráči. To mám hotovo, co ti chybí? No, nemám. Teď 3/5 tady, co si mě. Nevím čeho, ale co. Jo. Kolik máš? 17, jo? 18, 19 zhruba. Já musím o půl končit. Já přijdu a dívej, o půl sedmé jdu k ségře pro auto. Zhruba v 7 přijedu, jo. A před 8 voleno, o půl nejpozději vyjíždím na hokej, že? Takže mám půl hodiny. To se najím, víš? OK, mám až 8.30 plus hodina a půl plus vlastně 2 hodiny. 9.30, 10.30, 11 doma. Záleží, jak na tom budeš. Už to máš celý? Záleží, jak budeš na tým, no. No jo, tak počítej tak v 11 jako dřív, asi nevčím jde. No, no kolik je? Dobrý, no, tak mám ještě tak 10 minut max. Jsem původně měl v plánu jít. Co? Nevím, furt stejný, jak to bylo. Co se expení týče, zhruba tak. Už asi. No. Tady máme likvidovat, to je zase ten bonus, jo? Jdem to dělat, nebo co? Ne, to mám plnit tady, vole, to není bonus. Nebo jo? Kvězdy a kvězdy, jo. Ty vole, celkem žerou. Šubičky. Počkej, asi tady musím... Vylezl na mě z té díly. Na 3 sekundy.
Tak jsme na tom. Vůbec nevím, co mi chybí, kolik čeho mám. 6 z 15, teďka mě skočilo, jak to zabil. Vy taky? Cože? Jo. 4/8, že? Jo, tady ty. Bule nejdeš? Vole, jsem zaseklej úplně na sračku tady zase. To je normální, vole. Tam je na druhé straně. Takže nevím, jestli tam prolezu. Maria, vole. Mě portní zpátky, vole. Ty vole. Taky malí zmetci a ty si naběhli, vole. No je celkem výdrž, vole. Tady je bossík někde. Už ho vidím, pojď. Mám ho. Focus set. Mě jako dává, vole.
Třeba nějakého healera možná spíš. Nefunguje vole, pičo. Zabohu už. Tak mě zvedni. Mě nezvedneš tím takovým nějakým... No však to myslím jako... Takhle celkem dostáváš, vole. Máca pro tebe. Nebustla se ti. Aha. Mám štávky a dagery. Hej, budu muset fičet, soudruh. Odevzdám questu. Tady v jeskyni. Tam šel tam. Počkej, v jeskyni to není, vole. Ty vole. Jo, kurva. Co? Kde nahoře, vole? Chodím to jak čurák, nemůžu nic najít. Tady? Ne. Ne. Nevím. Neřeším, jdu do prdele. Seru na questu. OK, zavolám, jo? Tak čus, bus, bambus.